Na začátku, ještě než se pustím do dotazů, tak mám tady takových pár témat, proč využívat mikro-outsourcing, proč vlastně, co všechno se dá řešit outsourcingem, jak vyhledat ty správné dodavatele, což je obrovské téma, které řešíme, protože tím, že vlastně na EasyTasku máme zhruba 5000 dodavatelů, tak vlastně někdy vložíte nějakou poptávku a přihlásí se vám 20, 30 nebo 50 lidí a vy samozřejmě si mezi nimi musíte vybrat, takže my jednak technologicky se snažíme tady tento problém řešit a na druhou stranu i vy vlastně můžete dodržovat několik pravidel a vlastně takovou metodiku, která vám umožní si vybrat toho nejlepšího. Podíváme se na to, jak co nejlépe zadávat práci, jak ji kontrolovat a jak s těmi dodavateli komunikovat. A na konci vlastně, což bude ta hlavní část, se budeme zabývat těmi vašimi dotazy. Na začátek já ještě upozorním na takovou soutěž, kterou jsem vyhlásil, a to je soutěž o 10 hodin mého času. Ti, kteří mě znají, tak ví, že jsem poměrně aktivní v oblasti podpory podnikání, začínání nových projektů, startupů a tak dále. Takže pokud máte nějaký projekt, pokud máte firmu nebo cokoliv, s čím potřebujete pomoci, tak nabízím 10 hodin mé práce zdarma. To, co pro to musíte udělat, je vlastně vyzkoušet si EasyTask, vložit poptávku do dnešní půlnoci a my pak i společně vlastně se budeme dívat na to, jak ta poptávka proběhla, jestli vlastně najdeme někoho, kdo by byl schopen s vašimi projekty pomoci a já vám vlastně budu pomáhat během těch 10 hodin vlastně a naučím vás všechny ty věci, které jsme zjistili během provozování EasyTasku, Know-how klubu a dalších projektů a vlastně pomůžu vám ten váš projekt nebo tu vaši aktivitu dělat co nejefektivněji. Takže abych vás inspiroval, zkuste si popřemýšlet, v čem vlastně byste nyní chtěli pomoci nejvíce, ať už se jedná o nové webové stránky, ať už se jedná o e-mailový marketing, ať už se jedná o nějaké inovační aktivity, zkuste na to vložit poptávku, je to nezávazné, zdarma a my vlastně pak společně začneme pracovat na tom, aby jsme to dotáhli a abyste se stali šampionem outsourcingu. Já děkuji, ještě než se pustím do těch samotných informací, tak moc děkuji za poznámku, že 4hodinový pracovní týden není moc nadnesený a je to vlastně jeden z důvodů, proč já mám outsourcing tak rád, protože musím říct, že knížka 4hodinový pracovní týden od Tima Ferrise je jednou z mých nejoblíbenějších knížek biznisových a že mě ovlivnila poměrně dost. A vlastně ten Tim Ferriss tam neustále v celé knížce opakuje jednu věc, že to není o tom pracovat 4 hodiny týdně. Ta knížka vlastně mluví o tom, jak zmaximalizovat výstupy za tu dobu, kterou pracujete. To znamená, pokud pracujete 40 hodin, tak jak vlastně zmaximalizovat výstupy za 40 hodin. Pokud pracujete 20 hodin, tak jak vlastně z těch 20 hodin dostat maximum. A že vlastně každý by se měl zaměřit na to, aby nebyl zaneprázdněný, ale na to, aby byl produktivní. Takže zkuste takové první cvičení, které si dneska můžeme dát. Zkuste se podívat po skončení webináře do svých diářů, do svých kalendářů a podívejte se na ty věci, které opravdu buď vám přinesly nějaké peníze, nebo vám přinesly realizaci nějakého projektu, nebo vám přinesly to, že jste opravdu s nějakým projektem pohli dopředu a posunuli jste ho dopředu. A teď se podívejte na ty další schůzky a meetingy, které vlastně vám nic nepřinesly. Že opravdu toho času, který trávíme neproduktivně, je strašně moc a často se lidé uchylují k tomu outsourcingu právě tehdy, kdy mají pocit, že mají strašně moc práce, ale přitom vlastně je potřeba, vlastně ten outsourcing je o tom, že na začátku tomu musíte dávat víc práce a nastavovat si ty procesy a teprve potom se vám ta práce vlastně uvolní a máte víc času na ty další věci. Další věc, která mě zaujala ve 4hodinovém pracovním týdnu, je vlastně taková mantra, že často člověk dělá věci, které mu zaberou hodně času a předpokládá, že tím, že jsou náročné, tak jsou důležité. Stejně tak, že dělá rád věci, které ho baví, které dělá dobře, ale to z nich taky nedělá věci důležité. Takže vlastně ten základ je o tom, vytvořit si, někdo tomu říká
test virtuální svobody, Virtual Freedom Test, takovou matici věcí, které chcete a je dobré je outsourcovat. Ta matice vypadá tak, že si na papír vytvoříte 3 sloupce, do toho jednoho sloupce si napíšete věci, které děláte neradi a musíte je dělat, do druhého sloupce věci, které neumíte dělat a měli byste je dělat, a do toho třetího věci, které byste neměli dělat, ale přesto je děláte. A vlastně ty aktivity, které si tam vypíšete, jsou všechny adeptem na outsourcing, to znamená na to delegovat tu práci někam dál, tak abyste se mohli vlastně věnovat těm věcem, co jsou důležité, které umíte a které byste opravdu měli v té své práci dělat. Poslední věc, kde navážu na 4hodinový pracovní týden, je ta, že vlastně cílem outsourcingu je dělat věci, které jsou důležité, a nebo si vytvořit čas na ty věci, které jsou příjemné. Takže já jsem schválně tady ten webinář stáhl na léto, protože léto je takový jako ideální čas, kdy mnoho lidí má méně práce, mnoho lidí vlastně připravuje aktivity na podzim, na konec roku a má třeba vlastně slabší období, e-shopy a tak dále. Takže je to ideální čas k tomu, abyste zkusili tu práci trošku změnit a zefektivnit. A samozřejmě tím, že je v létě hezky, logicky, tak můžete nejenom zefektivnit práci, ale právě snížit počet těch hodin. Protože když si uvědomíte, že žijeme v roce 2016 a stejně pracujeme od rána do večera, tak je opravdu jako něco špatně a je potřeba to trošku změnit. Takže dostáváme se už vlastně k tomu, co všechno se dá outsourcovat. Nebudu mluvit o portálu EasyTask, ale obecně samozřejmě jsou to věci, které se týkají vlastně všechno, co lze dělat na dálku. To znamená, že ať už se budeme bavit o administrativních pracech, ať už se budeme bavit o marketingu, obchodu, ať už se budeme bavit o rešerších, to znamená, představte si vlastně ty micro-outsourcingové portály a já vám pak vlastně ukážu, ať ty české, tak ty celosvětové, jako zdroj tisíců či milionů pracovníků, kteří mají počítač, mají nějaké dovednosti a jsou schopní pro vás vykonat nějakou práci. Ta práce by měla být vykonatelná na dálku, protože ty portály jsou na to zaměřené a z toho důvodu vlastně ti lidé, kteří tam pracují, by měli mít několik charakteristik, které byste po nich měli vyžadovat, a na druhou stranu, které byste měli sami zvládat. První věc je, že vlastně byste měli umět pracovat na počítači a stejně taky ta druhá strana. Ono to samozřejmě zní jednoduše, ale já když jsem se nedávno na jedné konferenci, kde jsem přednášel, ptal, kolik lidí absolvovalo nějaký kurz práce na počítači, tak z asi 300 lidí zvedli ruku 3. Jsou to věci, které se učí se na střední škole, ale tam se učíte vytvořit tabulku v Excelu nebo možná nějaký skript v databázi, ale to, že vlastně dnes existují nástroje, které vám umožní tu práci delegovat rychle, které vám umožní vyfotit obrazovku, anotovat PDF-ko a vlastně dělat spoustu věcí dalších, tak to vlastně strašně zrychluje to zadávání té práce. Já vám pak pošlu odkazy na ty nástroje v PDF-ku, kde vlastně shrneme to, co tady dneska zaznívá, tak abyste si je mohli vyzkoušet. A je to opravdu věc, která může strašně jako zrychlit tu práci a je to naprosto zásadní pro to, aby jste si tu práci nepřidělávali a naopak, aby vám ten outsourcing tu práci zpříjemňoval. Stejně tak je důležité vlastně umět pracovat, to znamená komunikovat na dálku. S tím souvisí komunikace po e-mailu, komunikace po telefonu, schopnost například chatovat po Skypeu nebo sdílet obrazovku. Zkrátka to, abyste na ty úkoly mohli spolupracovat. Takže vlastně, aby opravdu ta komunikace probíhala bez větších problémů a mohli jste tu práci zadávat i třeba přes nějaké nástroje typu Wunderlist, Basecamp a tak dále, o tom si taky budeme povídat. Zkrátka, aby ta komunikace probíhala rychle a vlastně nebyl tam problém to, že ten člověk nesedí vedle vás v kanceláři, ale že třeba sedí
20, 100, 1000 kilometrů od vás a stejně jste byli schopni spolupracovat. Vracím se hodně k té komunikaci, ta schopnost komunikace, vlastně zadat úkol, komunikovat zpátky, je vlastně úplně to nejstěžejnější, protože tam dochází k největším problémům. My vidíme, a EasyTask nedávno vlastně oslavil v uvozovkách 5000 poptávek. A z těch poptávek vidíme, že často ty problémy vznikají ne v tom, že by dodavatel neuměl něco nebo nebyl efektivní, ale pouze v tom, že vlastně ti lidé nebyli schopní spolu komunikovat a vlastně šetřili čas na nesprávném místě. Ve slabém zadání a naopak pak vlastně v malém kladení otázek, kdy ten člověk místo, aby se zeptal a vlastně kladl několik otázek, aby se dobrali k tomu důležitému, tak vlastně ta komunikace nefungovala a vlastně následně ta spolupráce nebyla vyhodnocovaná jako pozitivní. Takže to jsou asi ty nejdůležitější vlastnosti. Já osobně z mé zkušenosti, tak já vlastně využívám ten outsourcing primárně k vyhledávání informací. To znamená, potřebuji vytvořit prezentaci, potřebuji najít pro nějakého klienta nějaké řešení, potřebuji najít dodavatele nějaké firmy. Takže první věc, co vlastně dělám, je, že zadám poptávku, hledám někoho, kdo je schopen dnes přes den nebo přes víkend nebo tento týden dohledat nějaké informace a následně vlastně si vyberu někoho, kdo ty informace za mě vlastně dohledá. Využívám hodně virtuální asistentku k tomu, aby domluvala schůzky, aby vyjednávala některé věci. Takže pokud vlastně přijde mi nějaká žádost o schůzku, nebo naopak já se s někým seznámím na konferenci a přijdu pak s jeho vizitkou, tak vlastně jenom to přepošlu virtuální asistence, která má přístup do mého kalendáře a ta už mi tu schůzku domluví. Využívám to hodně k aktualizaci dat, to znamená, že když já si fotím vizitky nebo kontakty lidí, se kterými se setkávám a následně vlastně virtuální asistentka kontroluje ty informace a zápisy do mého takového osobního CRM. A pak pro další kancelářské činnosti, ať už se jedná o přepis z nahrávky, kdy jsem na nějaké konferenci, mám na YouTube záznam z přednášky a nechám si ho přepsat, abych s tím mohl pracovat dál. To vyhledávání informací je hodně silné téma, protože nemusí vám vlastně ta virtuální asistentka vyhledávat informace pouze o těch vašich projektech, ale i třeba o konkurenci, o potenciálních zákaznících, může vám vlastně budovat nějakou databázi firem k oslovení nebo vyhledávat kontakty na veletrzích. Zkrátka všude tam, kde byste sami nad tím trávili čas a je to opravdu práce, která se týká jednoduché činnosti, tak tam je opravdu daleko lepší využívat někoho, komu platíte třetinu, desetinu ceny, kterou dostáváte třeba od klientů vy. Kromě toho využíváme poměrně dost outsourcing k marketingu a k prodeji, ať už se týká vytvoření nějaké jednoduché stránky, například registrační stránky, kterou jste se přihlašovali na tento webinář, nebo na programování nějakého widgetu na internetové stránky, ať už se týká o to, že vlastně vyřizovat korespondenci přes live chat a tak získávat nové kontakty na klienty. Zkrátka všechno toto se dneska dá řešit přes vlastně práci na dálku. Takže opravdu je to jenom o tom definovat si ty úkoly přes to cvičení, co jsem vám říkal, a přes ty pak vlastně tu věc outsourcovat. Tak, a nakonec, než se vrhneme k těm otázkám, tak to úplně nejdůležitější, jak zadávat práci a jak si najít ty ideální dodavatele. A jak vlastně pak s nimi, jak si vytvořit ten proces, abyste z toho dělali takovou mašinu outsourcingu a byli schopni těch projektů realizovat najednou třeba několik. Pokud zadáváte nějaký projekt, ať už se jedná o poptávku na EasyTasku, nebo si najdete nějakou firmu nebo freelancera a chcete jí zadat nějakou práci, tak to nejdůležitější je zadávat tu práci naprosto konkrétně. Mnoho lidí dělá tu chybu, že zadá práci obecně a následně vlastně musí tu práci vysvětlovat třeba 2 nebo 3 vybraným dodavatelům. Já někdy taky zadávám obecně, ale mám vlastně nachystané i to detailní zadání a využívám třeba hodně funkci EasyTasku, která se jmenuje Shortlist,
kde si vlastně z těch lidí, kteří se vám na tu poptávku přihlásí, tak si vyberete 2 nebo 3, které vám nejvíc sedí a následně těm pošlete to specifické zadání. Takže vy vlastně nestrácíte ten čas tím, že byste museli se bavit s jedním, s druhým a se třetím, ale dáte obecnější, ale máte to konkrétní připravené. Takže když se vám přihlásí ti lidé, tak vy vlastně oslovíte 2 nebo 3, kterým už pak vlastně komunikujete to zadání specifické. To špatné zadání je i to, že vlastně třeba nespecifikujete ten konkrétní výstup. Takže já pokud chci vyhledat kontakty na nějaké vedoucí pracovníky firem, tak připravím i tu tabulku, kde do hlavičky, do toho headeru napíšu jméno, firma, telefon, e-mail, tak aby vlastně ten člověk okamžitě věděl, co má dělat, jakou práci má pro mě dělat. Další je vlastně, že využívat různé nejenom texty, ale využívat přílohy, využívat odkazy. Takže zase, pokud já chci po někom, aby mi vyhledal na různých veletržních portálech kontakty na firmy, které vystavují na veletrzích, tak ideální je, když už mu pošlu 1, 2, 3 odkazy, aby si dokázal ten člověk představit, co vlastně má vyhledat. S tím souvisí i vlastně nutnost mít naprosto specifický cíl. Takže pokud vy chcete, aby někdo přepsal přednášku z YouTube do textu, tak místo toho, abyste napsali nebo definovali, chci tady toto přepsat, tak já napíšu. Chci přepsat ideálně do Wordu, může být i Google dokument, tady je nasdílený a chci, aby to mělo takovouto strukturu. 5 částí přesně podle té prezentace. To znamená naprosto konkrétně, čím konkrétněji zadáváte, tím lépe. A to, co pak souvisí i vlastně s tím samotným procesem, je mít jasně nastavené termíny. A tím nemyslím jenom termín toho finálního dodávání, to znamená, chci, aby to bylo 10.6. nebo 10.7.2016, ale ideálně průběžně. To znamená, potřebuji grafický návrh nějakého katalogu, který má 50 stránek. Takže já chci mít návrh titulky a prvních 3 stran do 10.6. Následně zbytek dám 3 různé termíny a finální deadline je 5.7. K tomu potřebuji, abyste ještě byla 5 dnů online a k dispozici pro případné změny. Takže opravdu veškeré termíny a pokud je to důležitý termín, tak tam zadat i čas. To znamená, pro někoho je konec týdne v pátek, pro někoho v neděli, pro někoho je konec dne takzvaný end of business day, to znamená, že ve 4-5 odpoledne, pro někoho o půlnoci. Takže pokud je ten termín pro vás nějakým způsobem zásadní, tak ho opravdu definujte naprosto konkrétně, klidně si to dejte do nějaké šablony a to pak používejte dál. Teď jsem narazil i na jedno takové velmi citlivé téma a to je to vlastně ta následná spolupráce. Takže u spousty aktivit to není o tom, že vám někdo pošle finální práci a vy pak vlastně toho člověka nepotřebujete. To se mi ještě nikdy asi nestalo. Takže já vždycky se ptám toho člověka, jestli náhodou neodjíždí do zahraničí, jestli tam bude. Vemte si, že vlastně všechny ty micro-outsourcingy nebo outsourcingy těch drobnějších věcí, ať už se jedná vyhledání informací nebo nové webové stránky, tak jsou to vlastně projekty. A projekty na rozdíl od práce jsou ukončené nějak. V práci víte, že vaši kolegové budou zítra, budou tam za měsíc, možná někteří, ale víte, že tam zkrátka budou pořád, abyste na těch věcech mohli pracovat. U projektů to tak není. Projekty jsou jasně omezené, takže vy si musíte domluvit s tím dodavatelem, aby tam byl. A ta ideální spolupráce pro mě vypadá tak, že se podívám na ty svoje projekty a podívám se na aktivity, které je potřeba dělat. Já si všechny ty věci eviduji, používám Evernote, tam si eviduji všechny plány dlouhodobé nebo ty, které bych chtěl třeba v těch projektech někdy realizovat. Takže mám tam třeba nápady na marketingové kampaně nebo na cokoliv. A když třeba je léto, tak se podívám, vytvořím si z nich priority a následně rozpadnu do jednotlivých aktivit. Takže dám příklad,
chceme udělat vlastně kampaň na oslovení firm, které chodí na veletrhy, takže rozdělím si to do několik úkolů. První úkol je vyhledat ty firmy a kontakty na ně. Druhý úkol je vytvořit grafický návrh té kampaně. Třetí úkol je vytvořit tomu mikrostránku, to znamená malou internetovou stránku, kde ta kampaň bude. Čtvrtý úkol je najít člověka, který vlastně bude oslovovat ty firmy. Pátý úkol je vlastně najít někoho, kdo nám nastaví třeba e-mailing nebo autoresponder, aby ti lidé byli kontaktováni navzájem. Takže rozpadnout si to do těch projektů, následně ty projekty hodit na EasyTask nebo na Upwork, zkrátka jakýkoliv poptávkový server jste zvyklí využívat. Důležité je, že to tam vlastně, že neprokrastinujete, neoddalujete ten projekt a že vlastně to vložení poptávky mě vždycky vlastně přinutí ten projekt si specifikovat. Takže já si nad tím sednu, strávím nad tím pár minut a vlastně každý den si určím nějaký čas, kdy se tomu věnuji. To znamená, třeba každé ráno se podívám na všechny ty projekty, podívám se, kdo je přihlášený, komunikuji pár mailů s těmi dodavateli a to samé udělám i odpoledne. Důležité je, že vlastně že mi to nezabírá čas v průběhu dne, kdy mám schůzky a další práci. A že vlastně si můžete nastavit jasně daný čas, kdy se těm projektům na dálku budete věnovat. Může to být 2krát denně, může to být 3krát denně, může to být každou druhou hodinu, ale ono to pak i vlastně strašně zrychlí tu práci, protože vás to nerozptyluje, že jednou musíte řešit mikrostránku, po druhé musíte řešit vyhledávání těch firem, ale vlastně vždycky to děláte v takovém takzvaném batchi, to znamená v takových dávkách a vlastně nezabírá vám to ten mentální čas potom. Takže když jsme se bavili o tom pracovat 2 hodiny denně, tak já pokud bych měl 2 hodiny denně, a to je mimochodem také zajímavé cvičení ze 4hodinového pracovního týdne, zkuste si představit, že dostanete infarkt nebo nějaké zdravotní problémy a doktor vám řekne, že nesmíte pracovat déle jak 4 hodiny denně. Jakou práci byste dělali? Co byste dělali? Když si vezmete ty vaše aktivity teď a půlku byste museli vyhodit. Co byste dělali? Teď si představte, že jdete na kontrolu k tomu samému doktorovi a on vám řekne, že bohužel pořád jako ty problémy přetrvávají a že musíte ještě jednou tu práci snížit o polovinu. Takže můžete pracovat jenom 2 hodiny denně. Tak si představte, co byste dělali. A to samé já vlastně mám i v tom létě, kdy vlastně vím, že chceme dělat pořád relativně stejné množství času, ale já nechci trávit ten čas tím, že budu 8 hodin denně v práci, takže si to vlastně rozpadnu do těch aktivit a snažím se většinu věcí outsourcovat. A vlastně pak ten čas se vlastně zmrskne z toho, že chodíte po schůzkách, kde každá schůzka má hodinu, někdy i víc, z toho, že vlastně někdy připravujete něco, co správně byste ani neměli připravovat vy, z toho, že vlastně delegujete práci, hledáte dodavatele a pak tu práci kontrolujete. Takže ta práce vlastně o tom, že opravdu rozsekáte si ty aktivity na drobné části, následně vlastně hledáte ty dodavatele a je to vlastně o tom najít toho ideálního dodavatele a ten... Tak, už jsme zase zpátky, já se moc omlouvám, ale bohužel to server nestíhá, jsou vlastně stovky, takže to trošku drhne, nevím na čí straně. Každopádně odpovím na všechny otázky a budu se snažit, abych kdokoliv měl další, můžete mě kontaktovat a já vám s tím pomůžu. Jenom připomínám, pořád běží soutěž o 10 hodin mentoringu a konzultací, stačí do dnešní půlnoci zadat poptávku na problémy, které vás zajímají a já pak vyberu vlastně jednoho člověka s nějakým zajímavým projektem, zajímavou poptávku, ze kterou mu pak pomůžu ji realizovat. Takže stačí obnovit stránku a zase budete zpátky. Tak, dostávám se k otázkám, k té hlavní části. Veškeré ty věci, o kterých jsem mluvil, to znamená ideální činnosti na outsourcing, způsob, jak jim zadávat práci, způsob, jak si vybrat dodavatele, vám přijdou v takovém PDF-ku, v takovém e-booku a teď už se dostáváme k vašim otázkám. Takže, první otázka. Jaká je efektivní, nebo já půjdu od spodu, ať je to fair. Tak, jak řídit projekty s klienty, jaký použít nástroj,
když někteří klienti mají svoje nástroje. A to je samozřejmě velká otázka a moje zkušenost je taková, že my máme několik nástrojů, které využíváme, to znamená na určité projekty využíváme Basecamp, na určité projekty Wunderlist a vím, že kolegové používají ještě Slack, případně U-Track a další. Pokud dělám se zákazníkem, tak já osobně buď se snažím mu vyjít vstříc, to znamená v rámci nějakého proklientského přístupu, tak vlastně využívám jeho nástroj, a nebo se mu snažím ukázat výhody toho mého nástroje. Takže stalo se nám několikrát, kde vlastně jsme dospěli k tomu, že klient využívá náš nástroj, protože vidí, že je třeba efektivní a zvláště u lidí z korporací, kteří nejsou zvyklí využívat ty moderní, čisté a funkční nástroje, tak vlastně tam se mně daří velice jednoduše přesvědčit. Ty nástroje mají tu práci zjednodušovat, to znamená, že vlastně pokud je ten nástroj opravdu dobrý, tak ten klient v něm vidí výhody, ale nikdy nedělám to, že bych se snažil toho klienta do nějakého nástroje natlačit a opravdu silou ho přesvědčit k tomu, aby ten nástroj používal. Takže chápu tu otázku a někdy to může být komplikace, ale říkám, kdybych to měl znovu zodpovědět, buď pro klientský přístup, to znamená využívám nástroj klienta, anebo se ho snažím přesvědčit, aby využil ten můj a snažím se mu ukázat ty benefity. Ale samozřejmě ne vždycky se to daří, takže u různých projektů využíváme různé nástroje a bereme to jako takovou součást toho dnešního světa. Jaký osvědčený způsob řízení projektů se vám v praxi osvědčil nejvíce a proč? V jakém odvětví to bylo? Já nemám žádný osvědčený způsob. Já jsem, jakožto blíženec, jsem naprosto hrozný na řízení projektů a proto jsem rád, když pracuji s někým, kdo je dobrým projektovým manažerem. U mě je to spíš vlastně to, že se snažím přizpůsobit ty nástroje a ten systém na to, v čem jsem silný a kde naopak jsem slabší. To znamená, pokud já vím, že jsem silný v tom, že moje silná stránka je připravovat věci třeba v časovém presu a vím, že třeba některé věci se ani vlastně neudělám dobře, když bych je připravoval hodně dlouho dopředu, tak jsem se naučil ten proces, jak si třeba vyhledávat ty dodavatele na tu práci o víkendu, na tu práci večer přes noc. To znamená, že přizpůsobil jsem si vlastně ten svět outsourcingu tomu, jak já vlastně ty projekty řeším, tak abych vlastně, aby mě to pomáhalo. A vím, že to samozřejmě není dobré, že bych si měl rozvrhnout tu práci na delší dobu, ale zkrátka vím, že ty výstupy práce jsou pak třeba dobré nebo hodně kvalitní, takže jsem si spíš přizpůsobil tu věc podle sebe. Za mě osobně mě vyhovuje to, kdy vlastně mám ty úkoly, mám evidované a mám je rozdělené na dvě takové části. Podle metody GTD. První jsou ty úkoly, kde vlastně vím, že musím udělat a mám je v to-do listu, kde osobně využívám Wunderlist. Další, když vím, že musím udělat v určitou dobu a potřebuji na ně nějaký čas daný více než 5-10 minut, tak si je dávám přímo do kalendáře. To znamená, dám si je do kalendáře, teďka musím věnovat hodinu nějaké prezentaci nebo něčemu. A třetí bod je, když mám nějaké projekty nebo úkoly, kde nemám na to nějakou pevnou hodinu, nemám na to nějaký deadline, a tak si vlastně eviduji v Evernote a tam si zaznamenávám vlastně všechny věci, ke kterým se někdy možná vrátím a možná nevrátím. No a věc, která mi funguje vlastně vždycky je, že opravdu se k těm to-do listům vracím, to znamená, že každý den se dívám na to, co musím dělat, dívám se na nějaké rozvržení té práce v čase a pak vlastně to řeším podle nějakých priorit, kdy vlastně to, co já se učím, a samozřejmě ten proces je, že nikdo není dokonalý, je opravdu věnovat se těm nejtěžším a nejnepříjemnějším úkolům vždycky ten den na začátku. To znamená, že ráno udělat opravdu ty věci, které jsou nejtěžší, které jsou nejsložitější nebo nejnepříjemnější a následně ten den vlastně je úplně jiný, protože nemáte v hlavě tu těžkou věc, co musíte udělat a naopak se toho vlastně zbavíte na začátku a pak je to vlastně úplně o něčem jiném. Takže, jak se říká, first things first, neboli eat the frog, sněste žábu, udělejte ty nepříjemné věci na začátek a pak toho za ten den uděláte daleko víc.
Jaké fáze plánování projektu jsou klíčové, kterým věnovat nejvíce času? Tak je to asi o té přípravě, o té analýze, o tom zadání, kdy to je taky jedna z věcí, kterou často, protože třeba na ty projekty není moc času, nebo my jich máme hodně, tak někdy čas nezbývá, ale opravdu je to zadání, ta konkretizace a to, že vlastně se k tomu třeba projektu vrátíte za nějakou dobu. U malých projektů to není problém. Pokud já deleguji vytvoření nějakého letáku nebo cokoliv, tak to prostě můžu zadat z fleku, ale pokud je to větší projekt, tak je dobré si třeba napsat to zadání. Já to někdy tak dělám, udělám si v Evernoteu zadání toho projektu a pak se k němu třeba další den vrátím, nebo za týden, nebo to probereme v týmu. Trošku si to rozkreslíme. To znamená, abyste dostal zpětnou vazbu ještě předtím, než vlastně ten projekt hodíte ven. A pak samozřejmě je to o té komunikaci. To znamená to, aby, když zadám projekt, tak abych se třeba s tím dodavatelem spojil formou nějakého videohovoru nebo telefonátu a vlastně vysvětlili jsme si ten projekt od A do Z. Nechal jste si vlastně dát zpětnou vazbu, jestli ten člověk to vnímá stejně jako vy, protože tam asi dochází k největším problémům. To znamená v tom, že vy máte pocit, že jste ten projekt zadal poměrně přesně, máte pocit, že vlastně ten člověk přesně ví, přesně rozumí tomu, co vy mu zadáváte, ale ta pravda je taková, že to tak není, že vlastně každý si představí pod nějakým termínem něco jiného. Takže někdy je dobré opravdu jako věnovat ten čas tomu zadání a tomu, že vlastně se shodnete s tím dodavatelem, co vlastně má být uděláno. Tak, jak by měla vypadat firmní struktura do 100 zaměstnanců pro správné projektové řízení, tak na to teďka asi nemám čas, protože to je poměrně velké téma, takže to vypadá jako zajímavý projekt pro ten 10hodinový mentoring. Takže ono záleží na současné struktuře, zvycích a firemní kultuře, jak jste zvyklí to řídit. A je to opravdu velká otázka, takže k tomu se asi musíme někdy vrátit. Tak, vlastní zaměstnanec versus externista. Jak poznám, že je na čase delegovanou práci přivést zpět do firmy? A co z pohledu motivace řízení komunikace? Pracuješ radši s vlastními lidmi v kanceláři, nebo ti nevadí velké úkoly zadávat ven? Díky za otázku, výborná. Je několik názorů na to, co by se mělo outsourcovat, nebo co by se naopak vůbec nemělo outsourcovat. Já třeba souhlasím s názory těmi, že třeba zákaznická podpora by měla být outsourcovaná až v momentě, kdy ten člověk opravdu zná ten projekt, zná ty zákazníky a jste v úzkém kontaktu. To znamená, že i my jsme některé věci outsourcovali v oblasti podpory a to si myslím, že děláme velice dobrou zákaznickou podporu, ale opravdu až ve chvíli, kdy jsme toho člověka, kterému jsme tu práci předávali, dokonale znali a on znal nás způsob práce a tak dál. Veskrze ty neklíčové aktivity, ty, které vlastně nemusíte dělat vy v té práci, tak se dají outsourcovat. Tam, kde je to klíčové, to znamená, kde je možné poškodit tu vaši značku, kde existuje šance, že třeba ten člověk by naopak třeba způsobil nějaké problémy, nebo kde třeba neudělá tu práci tak dobře, protože nezná ten váš produkt, nemá tu vášeň k tomu prodávat zboží nebo služby, tak tam ne. Je to o tom ty věci zkoušet a je to o tom začít vlastně s málem a je to i o tom, jak vlastně jste schopni toho člověka ani nekontrolovat, ale vlastně kontrolovat ty výstupy. Dneska mnoho firem přistupuje k takzvané metodice, která se jmenuje ROVE, psáno s dvojitým V, což je zkratka, která vlastně označuje Results Only Work Environment. To znamená, že vlastně opravdu jedete na výkon, jedete na výstupy a neřešíte, jestli někdo je v práci 5 hodin denně nebo 20 hodin denně. Zkrátka jde vám opravdu o to mít ty výstupy. A já myslím, že to samé je i vlastně u toho outsourcingu. Ono to souvisí i s tím, jestli pracuji radši s vlastními lidmi v kanceláři nebo mi nevadí velké úkoly zadávat ven. Jak čemu? Já třeba daleko radši se s těmi lidmi buď potkám, nebo třeba udělám Skype, kde probereme všechny věci v bodech, co je potřeba zařídit. Protože často, když jsem v kanceláři, tak vlastně pořád se o něčem bavíme, pořád se mě někdo na něco ptá
a já vlastně nemám prostor vlastně pro tu samotnou práci. Takže já osobně, a teďka s tím koketujeme s myšlenkou úplně zrušit kanceláře a vlastně jet jenom tím, že by někdo byl v coworku, někdo by byl v kanceláři, někdo v nějakém městě, někdo by naopak byl doma, protože vlastně jde hlavně o ty výsledky a je úplně jedno, odkud kdo pracuje. Z pohledu motivace, řízení, komunikace samozřejmě je jednodušší říct si někomu kolegovi vedle, který sedí vedle vás, ale dnes už ty nástroje, které existují, které Skype, chtěl jsem říct Google Hangouts, ale trošku to vypadává. Ale každopádně ty nástroje k tomu, abyste se mohli spojit a takto se pobavit jako jeden na jednoho formou videa, tak jsou naprosto dostupné, jsou kvalitní, pokud se bavíme o komunikaci jeden na jednoho a stejně to mnoho lidí nevyužívá a přitom tráví čas jízdou na schůzku, přechodem do jiné budovy, pak 15-minutová schůzka a pak zase tráví 15 minut někde na cestě zpátky, takže ta efektivita toho osobního jednání není tak vysoká a já osobně preferuji formy třeba videokonference. Tak, můžete dát nějaké tipy, jak se ve startupu zbavit adminu, když delegovat není na koho, dá se využít virtuální asistentka. Adminu předpokládá administrativy a na to je virtuální asistentka úplně geniální. Tam je důležité nepřehltit ji a vlastně zvyknout si na sebe. Já jsem využíval virtuálních asistentek několik dokonce doteď jako spolupracuje, že jsme přešli třeba na nějakou větší formu spolupráce, několik funguje ad hoc, to znamená, když něco potřebujeme udělat. A dá se to využít naprosto skvěle, takže budete třeba skenovat doklady, ona bude nějak zařazovat do kategorie, takže bude vyplňovat třeba cesťáky, což je naprosto šílená činnost. Pokud máte jenom nápad, jak disruptovat tady je to drobné účetnictví a cesťáky a tak dále, tak určitě mě kontaktujte, protože to je jedna z věcí, která vlastně se dá, nebo by se měla automatizovat, ale přitom to ještě není možné, nebo neexistují na to nástroje. A to jsou přesně ty věci, které jsou perfektně delegovatelné, protože dokážete nadefinovat, tady vám dám tento vstup, chci z toho takový výstup, v případě otázek, tady jsem na Skypeu formou chatu a můžete se mě na cokoliv zeptat. A jakmile ten proces jednou nastavíte, tak ten člověk ho bude dělat pořád a pořád dokola. Takže virtuální asistentka na administrativní věci je naprosto ideální a výhoda je ta, že vlastně nemusíte ji platit za tu celou dobu, což je někdy problém, najít tu práci a naopak jim vlastně tu práci dáváte, když opravdu potřebujete něco udělat. A souvisí to i s tou motivací, na kterou jste se ptali předtím. To znamená, že moje zkušenost je taková, že když třeba... Tak opět nám to mírně vypadlo, ale snad jste už jsem naučení dávat F5. Takže pokud třeba pracuji s někým, kdo je maminka na mateřské, tak ta je vlastně motivovaná daleko víc třeba pracovat půl hodiny, hodinu, 2 hodiny denně, než někdo dochodí do té práce od rána do večera a někdy je třeba úplně vlastně zavalený tou prací, nebo naopak ji nemá. Takže naopak někdy ta motivace k tomu pracovat na vlastně částečný úvazek nebo opravdu hodinu, 2 hodiny denně je daleko vyšší. Tak, jak ven z kolotoče, Vojtěch Sláma, jak ven z kolotoče, že jsem přetížený, protože vše dělám sám. Nebojím se práci delegovat, ale když ji deleguji, outsourcuji, je kvalita výsledku objektivně velmi slabá. Jak zefektivnit proces hledání kvalitních lidí? Tak, díky moc, to je naprosto zásadní otázka. My jsme si hodně zabývali v Easy Tasku, protože teďka při vykládání poptávky máte možnost zvolit si, jestli hledáte dodavatele kvalitního, nebo rychlého, nebo dostupného. Takže snažíme se vlastně tam segmentovat ty dodavatele a snažíme se identifikovat opravdu ty kvalitní dodavatele, kteří stojí třeba daleko víc peněz, ale ty výstupy jsou dobré. Otázka je, co je objektivně slabá kvalita výsledku. U grafických prací to může být to, že se vám ta věc nelíbí, což je naprostý standard a je třeba hodně těžké najít kvalitního grafika, který by vám hnedka sedl. Ale u dalších věcí vlastně člověk musí trošku jít s tím očekáváním níž, ale na druhou stranu to
často vůbec nemá vliv na ten reálný výsledek. To znamená, jestli já budu mít nějaký super hezký leták nebo nějaký středně dobrý leták, tak vlastně buď já mám kvalitní produkt, který lidé chtějí, nebo ne. A je to opravdu o tom, že člověk se bojí trošku a často odsouvá věci, protože chce tu super kvalitu, chce to, aby to bylo dokonalý a byl krásný logo a chce, aby měl nádherné stránky, ale to je trošku i tím, že se vlastně bojí toho, že by ten výsledek nebyl, ale že by to třeba nebylo tím produktem, že by to právě bylo třeba tím designem. A ono to tak vlastně není. Ono to je tak, že vy musíte trošku jít s tím očekáváním a s těmi nároky níž, jinak se vlastně nepohnete dál. To je vlastně ty očekávání, ten micromanagement, to, že vlastně chcete mít všechno pod kontrolou, je věc, která brání spoustu lidí a je potřeba trošku jít s těmi očekáváními dolů. Na druhou stranu vy můžete tu kvalitu těch dodavatelů sami zvýšit tím, že vlastně už do toho popisu napíšete, že chcete opravdu kvalitní, že tam zvolíte tu možnost, že chcete kvalitu a že třeba příklad zaplatíte za skicné. Nebo že si opravdu vyberete ty lidi, kteří stojí více peněz. Nebo pokud třeba máte Easy Task for Business, což je vlastně služba, kde my kromě toho, že vlastně platíte jednu fakturu za všechny dodavatele jednou za měsíc, tak pomáháme vám vybrat, nebo zveme tam do těch poptávek i kvalitní, tak stačí, když napíšete na podpora@easytask.cz a my vám pomůžeme tam dostat ty opravdu kvalitní dodavatele. Takže je to opravdu o tom, že poslední věc, kvalitní lidé taky očekávají kvalitní komunikaci. Takže stalo se několikrát, že člověk měl podobný problém, to znamená, řešil to, že nehlásí se mi kvalitní lidé, ale přitom, když vlastně se mu přihlásili, tak on jim třeba týden neodpověděl na tu jejich vlastně žádost o spolupráci. Takže kvalitní dodavatelé vyžadují kvalitní péči a když vlastně to začnete dělat kvalitně a začnete si jim věnovat, tak oni se pak začnou vracet a hlásit se vám na ty poptávky taktéž. Ale říkám, základ je trošku snížit nároky a vlastně trošku víc jako věřit těm lidem, že třeba ví, co dělají. Tak. Dobrý den. Jak nejrychleji a kvalitně naučit pracovníka, na kterého chci delegovat správné postupy? Mít zpracované standardy nebo jít jinou cestou? Děkuji. Díky za otázku, Jakube. Toto je zase naprosto stěžejní věc, kdy já osobně doporučuji mít zpracované checklisty. Vy tomu říkáte standardy, to může být ve firmách, to můžou být nějaké procesní standardy, může to být nějaké interní směrnice. Já spíš doporučuji zpracovat velice jednoduché checklisty. To znamená, že příklad, my když jsme teďka delegovali nějaké aktivity v oblasti administrace Easy Tasku na virtuální asistentku, tak ta vlastně pracovnice, která to měla předtím na starost, každý ten úkol, ten proces dala do dokumentu, kde byly jednoduché úkoly. Nalogovat se sem, podívat se na tuto možnost, napsat dodavateli e-mail. A bylo to vlastně naprosto jednoduchých krocích, tak aby když jsme změnili ten proces, respektive toho člověka, který to dělal, aby jenom takto vzala ten checklist, předala ho a ten člověk to byl schopný dělat. Samozřejmě, že s nějakým vedením, s nějakou kontrolou, ale bez nutnosti toho, aby vlastně se to všechno musel učit od začátku a bez nutnosti toho, aby jsme u toho člověka vlastně seděli a vlastně řešili jako všechno od A do Z znovu. Takže určitě checklisty a určitě vlastně věnovat se mu na začátku. To znamená, že začnete nějaký projekt dělat a jak už jsem říkal na začátku, necháte si zopakovat to zadání, tak jak ho chápe. Projdete ten checklist, budete to kontrolovat nejdřív. Dejme tomu, první úkol třeba uděláte společně, druhý úkol udělá ona, vy ho zkontrolujete, třetí úkol už necháte na ní. To znamená opravdu, jako, jak se říká, learning by doing, nechat to dělat toho člověka při práci a vlastně ve spolupráci s ním ho tu danou věc učit. Ale určitě standardy formou checklistů můžu doporučit. Tak, 4hodinový pracovní týden není moc nadnesený. Určitě ne. Jak delegovat úkoly na externisty a kde je nejlépe najít? Je to o
jak delegovat úkol na externisty. O tom vám přijde e-book, je to vlastně to, co tady řeším celou tou dobu. Ale kde je nejlépe najít? Tak samozřejmě já můžu doporučit ten náš portál easytask.cz, kde se věnujeme poměrně dost tomu, že pomáháme těm lidem, kteří tam poptávají, aby našli ty správné lidi. A nebo ty světové, samozřejmě můžete jít na portály typu na volnénoze.cz, což je databáze živnostníků, můžete jít na firmy.cz, kde můžete jednotlivě poptávat dodavatele, nebo můžete jít na jobs.cz a tam vložit brigádu. Na EasyTasku je výhoda ta, že vlastně vkládáte ty poptávky jednoduše jedním formulářem a následně vidíte všechny ty dodavatele na jednom místě a stejně tak vlastně máte pak pod kontrolou i ten proces. A když chcete, tak můžete platit přes EasyTask. To znamená, že když máte víc dodavatelů, tak nemusíte s nimi řešit 10 faktur, ale zkrátka EasyTask, respektive LMC, vám jednou za měsíc vystaví fakturu a následně to rozpošle těm dodavatelům. Ty celosvětové servery Odesk, neboli teďka rebrandovaný na Upwork.com nebo na super krátké tásky můžete využít portál Fiverr.com, takže to jsou asi ty nejznámější. Tak, dotazy. Už to zase lehlo zrovna v sekci o počítačové gramotnosti. Tak doufám, že to není narážka na mě a na moji schopnost ovládat digitální inovace, ale bohužel to dneska jsme nečekali takový nápor. Přišlo víc lidí, než jsme čekali. Každopádně, další otázka. Dlouhou dobu jsem byl freelancer a teď začínám práci delegovat. Klienti si zvykli, že jim dávám osobní konzultace a konzultace po mailu, ale zabírá mi to hodně času a rád bych to co nejvíce delegoval. Jsou to však poměrně odborné věci, takže raději konzultaci poskytnu sám. Nějaká rada, jak z toho ven? Tak toto je citlivé téma, kdy pokud je to odborná věc, tak já to můžu říct si na příkladu z té naší konzultační firmy, kde samozřejmě všichni chtějí, aby konzultace jim dával já a mám problém tu práci delegovat. Na druhou stranu já jsem se vlastně, už jsem se s tímto srovnal a beru to, že to je vlastně konkurenční výhoda, že nejsme bezejmenná konzultační firma, která pošle juniorního mentora nebo konzultanta, ale jde to řešit dvěma způsoby. Jde to řešit tak, že vlastně pokud byste si vlastně můžete sdílet ten e-mail s někým šikovným, kdo bude schopen ty dotazy zodpovědět, pokud se opakují. To znamená, kdo třeba bude budovat z těch vašich e-mailů, aniž byste do toho zasahoval vy, kdo bude budovat interní znalostní bázi a následně, když se klient nějaký jiný bude ptát na podobnou otázku, tak bude schopen ho vlastně přesměrovat nebo mu bude moct vlastně napsat tu danou odpověď. Nebo můžete z toho udělat vlastně placenou službu. To znamená, že to nebude třeba po e-mailu, ale bude to přes nějaký nástroj, kde ti klienti budou klást dotazy a můžete tam do toho třeba napojit další freelancery nebo další odborníky a vlastně vzít si provizi z toho, že oni jim budou odpovídat. To znamená zkusit možná popřemýšlet na celkovém tom business modelu a pokud vlastně máte třeba poptávek po konzultacích hodně, tak do toho zapojit i další a ty pak třeba delegovat jiným. Samozřejmě je to vždycky o tom podívat se na i ty další věci, které vám zabírají čas a ty pak následně třeba delegovat. To znamená nechat si jenom třeba čistě ty konzultace a zbytek věcí outsourcovat. Takže ten core si třeba nechat a šetřit práci nebo čas jinde. Tak, jak hlídat kvalitu při delegování? Když práci dělá někdo jiný, není tak dobrá, jako když si ji udělám sám. A v konečném důsledku doplňování strávím více času, než kdybych práci dělal sám. Jak z toho ven? Už jsem tady o tom mluvil. Je to o očekávání, je to o tom, že si každý samozřejmě myslí, že tu práci dělá nejlíp, že tu práci dělá kvalitně a že vlastně všichni ostatní třeba to dělají hůře. Takže primární věc je dobře tu práci definovat. A teď myslím to, že i třeba včetně nějakých ukázek, být opravdu specifický a daleko více času strávit vlastně hledáním toho ideálního partnera. To znamená, že říct si, OK, nevadí mi, že třeba strávím třeba 4 hodiny tím, že si najdu toho člověka, se kterým budu dlouhodobě spolupracovat.
berete to, jak kdybyste si hledal zaměstnance dlouhodobého. Taky tomu nebudete věnovat 10 minut. A přitom my vidíme na Easy Tasku, že někdo zadá poptávku, pak prostě napíše 2 lidem a pak si vybere třetího a je třeba nespokojený s tím výběrem. Takže pokud hledáte dlouhodobě, opravdu se s těmi lidmi bavit, nastavit to očekávání, nastavit třeba kvalitu komunikace a co je ještě strašně důležité je, jak se to řekne, nelámat nad těmi lidmi hůl hned, když to nejde. Protože vlastně vy byste si správně, pokud děláte práci dobře, tak předpokládám, že jste profesionál na nějaké úrovni a pokud hledáte někoho, kdo vás bude doplňovat, tak vlastně vy mu předáváte to know-how a vlastně pomáháte mu, aby tu práci dělal lépe a tím, aby pomáhal vám. Takže já jsem třeba v tomto dělal dříve taky poměrně dost chyb, že jsem našel si někoho, zadal jsem mu práci, následně ten člověk dodal něco nekvalitního a já jsem si řekl, hele, radši si to udělám sám. Ale to je samozřejmě krátkodobé a z dlouhodobého hlediska vy musíte si znovu hledat lidi a vlastně budete mít tu samou zkušenost. Takže věnovat čas tomu výběru a nebo opravdu zase využít tu službu třeba Easy Task for Business, kde my vám pomůžeme prostě ten proces nějak doladit tak, abyste měl ten výběr ideální a následně vlastně ten začátek spolupráce, který bývá naprosto zásadní. A další věc je taky zkoušet, to znamená nedelegovat hnedka třeba velké projekty, ale začít třeba s něčím hodně malým. Takže já třeba teďka hledám lidi na tvorbu prezentací, takových relativně standardních, a nejdříve, protože tam potřebuji vytvářet nějaký texty, tak jsem vlastně těm lidem vůbec tu prezentaci nedal, ale nechávám jenom doplnit texty do Google dokumentů. A až ten, kdo je schopný opravdu vytvořit pěkný text z nějaké webovky, tak ho teprve pustím a vlastně naučím ho dělat tu prezentaci tak, jak já chci. Ale je to vlastně postupný proces, který není hned, ale jakmile toho člověka najdu, tak už vlastně budeme spolupracovat dlouhodobě a bude to fungovat. Tak, existuje něco, co vysloveně není vhodné zadávat externistům. Nějaký princip, který by ze zkušenosti říkal, pozor, tohle už nedávat externistům, tohle musí dělat člověk sám vlastními zaměstnanci. Díky, Markéto, za otázku. Nějaké jako pravidlo pevně dané není, samozřejmě primárně to, kde se pracuje s citlivými daty. Takže třeba jedna z věcí, kterou já zadávám jenom lidem, kteří jsou s námi už spojení dlouhou dobu, tak je přepis. Takže je to vlastně jednak teda ta bezpečnost a jednak tam, kde opravdu já bych řekl, tam, kde si sami nedokážete představit, že byste to dělali se zaměstnancem, který by byl doma. Sám představte si, že máte zaměstnance a ten nemůže do práce a má třeba dlouhodobý home office. A pokud víte, že ten projekt byste nedokázali řídit s tím člověkem, který by byl doma, tak to ani vlastně nemůžete delegovat na ty externisty. A jinak si myslím, že se dá delegovat úplně všechno. Zase je tam o té míře toho vzdělávání těch lidí. Tak aby pokud mají nabízet váš produkt, aby znali váš produkt, pokud mají vyhledávat informace, aby sami měli informace, takže tam, kde to dokážete dobře naučit. Protože nám to občas padá, ta relace, takže dopředu říkám, ten záznam bude, zodpovíme na všechny otázky a dojde vám jak v PDF-ku nějaký výtah, tak i pak vlastně to video, takže budeme do příště hledat nějakou lepší technologii, aby se to už nestávalo, omlouvám se. Tak, otázka z druhé strany. Jak upoutat zadavatele zakázek, když člověk teprve začíná? Tak to je vynikající otázka, jsem za ní moc rád. Je to věc, kterou řešíme, měli jsme na to webinář, myslím si, že ještě je na YouTube k dostání. To znamená, jak získat zakázky jako dodavatel. Ve stručnosti existují jako nejlepší cesta je ta být proaktivní. To znamená, že vlastně nepřidávat tomu zadavateli práci. Já dám příklad, kdy já jsem teďka zadal poptávku a vlastně byla to relativně rychlá věc, potřeboval jsem rychle něco udělat. A jeden ten napsal jsem tak, chci komunikovat po Skypeu a vlastně řešit to. Napsal jsem, že chci tu platit hodinově, s tím, že se přihlásila mimo jiné jedna dodavatelka, která měla v té ceně 100 korun za hodinu. A
protože mě zaujala celkově, tak já jsem mi napsal, ona mi odpověděla, a kolik si za to představují peněz. A já jsem se ptal, jak to myslíte, to je jako hodinově, bude to zhruba 3 až 5 hodin to zabere. Ona, no ne, já si platím vždycky od projektu a vlastně nepracuji za hodinu. A já jsem říkal, no jak to, že tady máte hodinovku? Ona, no to bylo něco, co jsem tam musela zadat. To znamená, že najednou místo toho, abych já tu práci rychle zadal někomu, protože to je jednoduchá věc, tak jsem tam musel řešit, jako, kolik to bude stát a tak dále, což jsou další 3-4 maily navíc. A to ve mně jako zadavateli nevzbuzuje dobrý dojem. Stejně tak, když vlastně mi dodavatel napíše, já jsem napsal, můžeme třeba se spojit po Skypeu a na chatu to tam vyřešit, abych já to se nemusel řešit nějak po mailu. A on mi říkal, já nemám Skype, smajlík. Jo? Takže já očekávám, že když někdo chce ten kšeft nebo ten biznis, tak by měl jako vycházet vstříc a být jako maximálně flexibilní, protože vy nechcete přidávat těm zadavatelům práci. Vy naopak jim chcete tu práci zjednodušit. Takže zodpovědět na všechny otázky, být proaktivní a to, co funguje nejvíce, je nabídnout něco zdarma. Já jsem na tom postavil celý svůj biznis v minulosti, když jsem před 10 lety začínal, tak já jsem se nikdy s těmi zákazníky hnedka nebavil o ceně. Já říkám, dobře, tak já vám tady můžu zpracovat něco na začátku, protože oni pak, když vidí, že jste spolehliví, že to funguje, tak samozřejmě vám dávají víc a víc práce. Takže já, když řeknu, že chci přepsat nějaký text z YouTube do textu a někdo mi napíše, já vám tady přepíšu třeba první 2 minuty, aspoň vidíte, kolik času mi to zabere, tak to je pro mě jasný favorit, protože chce udělat něco navíc a vlastně trošku se odliší z toho davu. Takže být proaktivní, hodně vycházet těm lidem vstříc a poslední věc, mít vyplněné všechny ty věci, to znamená fotku, popis a tak dál, i třeba tu hodinovou sazbu, a tak, aby ten člověk vlastně nemusel ty informace dohledávat, ale vlastně měl to, co je nejjednodušší. Takže to je asi nejlepší rada. Nebo opět, pokud si myslíte, že jste dobrá, začínáte a vyžadujete si, nebo myslíte, že byste zasloužila šanci nebo chtěla víc těch zakázek, tak nás kontaktujte na podpora.easytask.cz, protože to nejdůležitější, spolehlivost, komunikace a flexibilita, to nemusíte mít naučené, to prostě je přístup k práci a to je to, co těm zadavatelům nejvíce chybí. Ne ta odborná zdatnost, ale právě tady ty softové vlastnosti. Tak, jak řešit nejlépe problém s nedostatečnou komunikací, ať už je s dodavatelem nebo nadřízeným? Je to o tom si samozřejmě ten problém pojmenovat, to znamená, že říct si, hele, mám s tím problém. Já jsem s tím sám měl problém z pozice nadřízeného, kdy vlastně hodně cestuji, jsem hodně mimo, takže třeba v některých projektech ta komunikace nebyla dostatečná. A vždycky bylo dobré, když ten člověk, který to cítil, tak sám přišel s tím, že nejsem spokojený s tím, jak ta komunikace probíhá, pojďme si nastavit nějaké procesy, pojďme si nastavit vlastně to, jak ta komunikace bude probíhat, to, že si jednou týdně budeme volat, jednou za měsíc si dáme nějaký společný schůzku a tak dále. Vždycky je to zase o té proaktivitě té strany, která s tou komunikací není spokojená nebo ji chce zlepšit, a je to pak zase o nastavení toho procesu. To znamená, že nenechávat to na tom, že si řekneme, ano, zlepšíme se, ale říct si dobře, tak jak. Konkrétní kroky, jak tedy budeme komunikovat. Markéta Dočekalová, měla by být spolupráce ošetřena smluvně. Mnozí menší externisté a živnostníci nic takového nechtějí, ale není to bezpečnější pro obě strany. Určitě je. A je pak samozřejmě velká otázka, jestli to bude nějaká velká smlouva, kterou budou mít prostě obě strany problém řešit, nastavit, anebo to bude jenom nějaký soupis vlastně těch věcí, na kterých jste se dohodli. My i z toho důvodu vlastně jsme spustili ten Easy Task for Business, protože víme, že vlastně to živnostníci, freelanceri nechtějí, ale že i třeba velké firmy chtějí mít uzavřené NDAčko, chtějí to mít nějak smluvně. Takže my se snažíme tady ten článek mezi těmi dodavateli a zadavateli odstranit tím, že vlastně to probíhá automaticky formou dodržování vlastně těch obchodních podmínek, souhlasu s podmínkami a tak dále. Takže my se snažíme tady ten proces vlastně zdigitalizovat,
tak aby to nemuseli řešit a aby vlastně to bylo bez smluv, ale sami říkáme, že je vždycky dobré, když už se na něčem lidi domluví, ať už je to formou papírové smlouvy, nebo toho, že si to vlastně formou e-mailu nebo nějaké zprávy na EasyTasku, tak si to vlastně odsouhlasí. To znamená, že dojde tam k nějakému tomu zasmluvnění, ale určitě souhlasím s tím, že to je někdy je to lepší pro obě strany, ale bohužel to někdy zabírá příliš mnoho času. Tak, nemáme tady žádné otázky, takže děkuju, trošku jsme tady přetáhli 15 minut. Moc se omlouvám za ty technické problémy, doufám, že i přesto ten webinář pro vás byl úspěšný, respektive přínosný, a že to byl dobře strávený čas. My samozřejmě vám pošleme materiály i třeba historické, které jsme měli z EasyTasku, různé e-booky, kde byly inspirace, jak zadávat poptávky, jak vlastně, co všechno se dá outsourcovat. A jinak bych vás chtěl všechny vlastně pozvat k vyzkoušení služby EasyTask for Business, což je vlastně to samé, na co jste zvyklí z EasyTasku, akorát pak vlastně můžete mít přístup pro více svých kolegů, můžete mít jednotnou fakturaci. Pro velké firmy je to výhoda, protože fakturuje společnost LMC, kterou určitě máte jako dodavatele v systému, takže můžete vyzkoušet ten outsourcing, i když jste velká firma. A hlavně můžete vyzkoušet i vlastně ten náš zákaznický servis, protože opravdu věnujeme se tomu, aby když zadáte poptávku, abyste tam měli dostatek dodavatelů a abyste si vybrali toho správného. Takže ještě jednou zopakuji, kdo chce 10 hodin mých konzultací a mentoringu a advisory zdarma, zkuste si vložit poptávku na ty věci, které vás zajímají. Čím více poptávek, tak tím větší šance, protože zvolím jednoho, možná dva, pokud tam budou zajímavý ze všech těch poptávek. Ty poptávky jsou nezávazné a zdarma, takže samozřejmě pokud nakonec je nebudete chtít realizovat. A já vlastně chci, abyste si vyzkoušeli ten proces, nadefinovat si ten projekt, viděli, kolik máme vlastně na EasyTasku dodavatelů, jak tam vlastně probíhá ta možnost té komunikace a toho výběru, a následně se až sami rozhodli, jestli ten projekt chcete přes EasyTask realizovat nebo ne. Takže máte čas do dnešní půlnoci, ještě vám to připomeneme e-mailem a já vám moc děkuji za účast a přeji dobrou chuť, pokud teď půjdete na oběd tak jako já. Takže ještě jednou díky a úspěšný týden.